Obyčejně se na Modré pondělí scházejí na náměstí míru houfy lidí, rozdávají se zde mazance a pletou pomlásky. To vše, aby si všichni společně připomněli nadcházející velikonoční svátky. Letos však měla tato tradice kvůli vyhlášenému nouzovému stavu jinou podobu, stejně jako tradiční akce Pleteme pomlásky s městskou policií. Ta tentokrát symbol Velikonoc pletla sama. První várku slavnostně předala spolu se zástupci Prahy 2 otci Jakubovi z kostela svaté Ludmily, další pak dovezla do vybraných základních škol. V ruce držím pomlásku, kterou každý rok, už posledních 11 let, vyrábí městská policie, která tyto pomlásky jednak teda učí děti plést pomlásky tady přímo na náměstí míru a jednak ty pomlásky pak daruje. Já bych chtěla moc poděkovat jednak městské policii za to, že každý rok tuto akci společně s námi dělá, ale i otci Jakubovi. Právě on byl prvním, kdo pomlásky od městské policie i z rukou starostky převzal. Bylo jich přesně 50. Dalších 350 pak mířilo do zmíněných škol. Koledníci tak navzdory současným krizovým opatřením o tento symbol Velikonoc nepřišli. Celkem se vyrobilo asi 900 pomlásek a do škol byly doručeny v průběhu 3 dnů. Pomlásky rozdělíme rovnoměrně mezi základní školu Klacká, základní školu Botičská, základní školu u svatého Štěpána a základní školu na Smetance. K dispozici byly pomlásky 3 dny. Dodržování bezpečnostních opatření bylo samozřejmostí. My jsme vlastně i společně s městskou policií připravili to, že ty pomlásky jsou buď to k vyzvednutí takto na oplocení, nebo v případě na dotaz u školníka. Pomlásky Praha 2 připravila proto, aby si lidé užili velikonoční svátky v rodinné atmosféře a nikoli ve městě a při obcházení domácností. Lenka Kastil, Televize Praha.